Ivana Orlitová. V Astronomickém ústavu Akademie věd se zabývá pozorováním galaxií a aktivních galaktických jader v optickém a ultrafialovém oboru. Ve svém úspěšném postdoktorském projektu řeší únik ionizujícího UV záření a záření Lyman alfa z galaxií. Specializujeme se na čáru Lyman alfa, která je nejsilnější čárou vodíku a díky tomu se stala hlavním pozorovacím prostředkem galaxií ve vzdáleném a tedy mladém vesmíru. Často je Lyman alfa jediným signálem, který ze vzdálených galaxií máme. My se v našem projektu snažíme pochopit, jakým způsobem Lyman alfa vzniká, jakým způsobem prochází galaxiemi a interaguje s prostředím a jakým způsobem máme interpretovat data, ať už spektrální, anebo data fotografická, která z galaxií dostáváme. Studium raného vesmíru je jedním z nejžhavějších témat astronomie. Vědci se snaží porozumět formování prvních kosmologických struktur a vzniku prvních hvězd. Lyman alfa je přitom hlavní pozorovací metodou, jak hledat galaxie ve vzdáleném vesmíru. To je část vesmíru, která je ještě velmi málo probádaná. Je s tím spojená jedna složitost, a to sice ta, že Lyman alfa sice se hojně produkuje v galaxiích, v atomech vodíku, ale zároveň ten stejný plyn ji jednoduše absorbuje. Takže Lyman alfa nemůže jednoduše tou galaxií projít tak, aby doběhla až k našemu dalekohledu, abychom ji mohli pozorovat. Má komplikovanou cestu skrze galaxii. My se v našem projektu snažíme pochopit, jak tyto procesy probíhají. A snažíme se to dělat na blízkých galaxiích, kde máme spoustu jiných informací v dalších spektrálních oborech. Tohle porovnáváme s teoretickými modely a s dalšími pozorováními. Pro své pozorování musela Ivana Orlitová využít Hubbleova vesmírného dalekohledu, který je umístěn na oběžné dráze Země. Už fakt, že vůbec získala čas na tomto teleskopu, je úspěch. Jednou za rok je vypsána soutěž na projekty, do které se můžeme přihlásit a potom odborná porota složená z mezinárodních vědců vybere 10 až 20% nejlepších a nejzajímavějších projektů, které jsou následně v dalším roce napozorovány. Toto je Hubbleův teleskop, který jsme používali v projektu na pozorování a takto vypadá projekt na Hubbleův teleskop, včetně technických specifikací, souřadnic zdrojů, z definice přístrojů a jejich nastavení a expozic. Hlavním výsledkem projektu je detekce ionizujícího UV záření, které prošlo mezihvězdným prostředím a uniklo z galaxií. Únik tohoto záření byl přitom pozorován ve všech 5 galaxiích, které byly sledovány, a je to dosud nejvýraznější potvrzení tohoto jevu. Víme, že vesmír byl v první asi 500 000 let od velkého třesku byl neutrální a naopak od 1 000 000 let dál je většina vesmíru už v ionizovaném stavu. Otázkou pořád zůstává, jakým způsobem proběhla ta ionizace vesmíru, to je tady ta růžová část. Opravdu se naše teoretická předpověď vyplnila. Galaxie, které jsme vytipovali, mají ionizující záření, které uniká vně galaxie. Jedná se o takzvané zelené hrášky, což jsou galaxie, které jsou poměrně blízko a jsou ale velmi podobné galaxiím, které existovaly v raných fázích vesmíru. Čili náš objev je velkým krokem k porozumění nejen galaxií v blízkém vesmíru, ale i galaxií, které vznikaly právě v době reionizace a nejspíš byly zodpovědné za reionizaci vesmíru. Výsledky výzkumu byly publikovány v časopise Nature. Ivana Orlitová je součástí prestižního mezinárodního týmu a projekt má další pokračování. Hráškové galaxie jsou nyní zkoumány i v rentgenovém oboru. Tady vidíte běžné zdroje a tady máme tu hráškovou galaxii. To, proč nás zajímá, co je za tím zvýšeným zářením v rentgenovém oboru, je proto, protože tyto galaxie by mohly vysvětlit, jak vlastně proběhla ionizace vesmíru krátce po velkém třesku. A jestli to byly způsobeno aktivními galaktickými jádry, které tehdy mohly vznikat, a nebo jestli to bylo způsobeno galaxiemi, které mají právě velkou tvorbu hvězd. Tyto kompaktní galaxie umožňují to záření ionizující se dostat do volného prostoru a mohlo to tak ionizovat vlastně vesmír. V současné době jsem získala nový grant od grantové agentury a spolu s mým týmem se snažíme zjistit, kolik takových galaxií ve vesmíru je v různých údobích historie vesmíru a jaké vlastnosti galaxií vedou právě k úniku ionizujícího záření.